Ahoj, já jsem 150 a dneska ti povím něco o rozmarínu. Rozmarín lékařský je bylina, která se široce využívá v kuchyni i pro zdraví. Tento druh byliny pochází ze Středomoří, kde roste často u mořského pobřeží. Je to vytrvalý keř, ovšem v naší zeměpisné šířce nepřežívá zimu, proto se musí zazimovat. Ve své domovině dorůstá až 3 metry. Co se sbírá? Sbírá se nač, nedřevnaté vrcholky nebo listy, nejlíp po odkvětu. V té době má nejvíc účinných látek. Jak se rozmarín pěstuje? Pěstování rozmarínu není tak složitý, když se budeš řídit několika typy. Rozmarín má rád písčitou propustnou půdu, spíše vápnitou. Nemá rád přemokření, hrozí zahnívání kořenu. Rostlina vadne, a tak to láká rostlinku zalít, aby se zpamatovala, ale tím hrozí úplná likvidace. Nesnáší mraz, musí se dát přes zimu na chladnější místo, kolem 15 stupňů Celsia. Může být i míň, ale ne pod 5 stupňů Celsia. Umístí na jižní stranu, potřebuje i v zimě dostatek světla a hlavně omezí její zalivku. V letě jí dobře, plný slunce, na jaře jí postupně otužuj. Nevystavuji okamžitě slunci, aby neutrpěla šok. Po zmrzlých muží jídej cca na 14 dní do polostínu. Účinky rozmarínu. Upravuje trávení, působí při nadýmání, nechutenství. Má dezinfekční účinky. Působí proti mnoha mikroorganismům, který způsobují infekce, například při poranění kousek rozmarínu rozemni a přilož na ránu. Používá se taky jako kloktadlo nebo ústní voda. Nachlazení. Při zahlenění průdušek, plic a dutin z důvodu nachlazení chřipky nebo též kvůli alergii. Rozmarín snižuje otok sliznice. Zlepšuje prokrvení. Jedná se o prokrvení vnitřních orgánů, jako je srdeční sval, játra, mozek a tím podporuje jejich činnost. Nejčastěji se užívá jako čaj. Jednu čajovou žičku sušeného rozmarínu zali 4 litry vody a někdy 10 minut vylobhovat. Pij maximálně 2x denně. Rozmarín v kuchyni. Rozmarín má velice silnou aromatickou chuť. Proto je třeba dávat opravdu pozor na jeho předávkování. Nebo dávkování. Přidává se k masu hlavně k telecímu, skopovýmu, králičímu i drůbežímu. Opékanému masu na rožni dodá slabě uzenou chuť. To by bylo pro tohle video všechno. Pokud se ti líbilo, nezapomeň dát like, koment, sdílení, odběr a koukni na Instagram v popisku. Čus!